Tinha um novo vídeo no sistema. Vídeo de Minecraft, let's go do. Ah não, teď se už ti říkáte, ty vole. Kde je ten druhý týpek, kde je David 93? Takhle, teď ten díl už bude bez Davida 93, uvidíme se. Natočíme ještě dneska nějaký další díl. Ale to se ještě uvidí, každopádně. V minulém díle, jelikož se automaticky vypnulo natáčení, protože to bylo dost dlouhý, tak se stalo docela, nestalo nic tolik moc věcí. První je, že se tady dělal ten koberec, tady, že jsem dal televizi, tady, že jsem dal tady si tu kuchyni, ale to si nepamatuju, jestli jsem viděl nebo ne. Takže to radši taky říkám. Tady jsem dal teď tu, tady jsem koberec a bosa, nebo co myslím, že jsem to neukazoval. Takže asi tak nějak. A David si mezi tím dostal. Já vám to ukázal takhle. Já vám ukážu jenom přes okna. David se tady mezi tím mezi tím se tady dělal, tady si dal, mezi tím se to takhle dostavil tady hezky, se tady dostavil, prostě se dal tady šalkr. A sám malý barák, ale je bungalov spíš, whatever. A v tomhle díle, jak se jsem ho všiml ze začátku to, z názvu tohohle videa, tak budeme budovat náměstí. Náměstí, který bude docela velký, přímě. Třeba takhle, tady odsaď. Každopádně ještě bylo. Upravím. Tady. A jestli chcete další díle s Davidem 93 nebo s nějakým jiným týpkem, třeba je týpkou, tak to můžete napsat dolů do komentářů. Takže asi tak nějak. Každopádně minulý video bylo lehce vyfailovaný. Řekl bych hodně, ale lehce jo. Protože mi YouTube dal zase, že mi zasvětnul komentáře opět. Bude to asi z toho důvodu, že tam nastal menší fail a šel tam vidět na chvíli David. Takže mi to YouTube, i přesto, že jsem dělal, že to není určený pro něj, tak si ten boss možná myslí, že to je určený pro něj, takže mi určil, že budu mít velký komentář u toho videa. Což doufám, že už u tohohle mít nebudu. Každopádně všichni víme, jak je to, jak víme, jak je na tom YouTube. Takže já si radši ten sledovat nebudu. Každopádně to bylo asi všechno. Tak. A my se rovnou asi vrhneme na dělení těch toho náměstí, který bude plus minus takhle velký. Minus takhle velký, asi. Každopádně po tomhle náměstí už asi nebudu mít žádný další nápady na stavby.
Cože, prochází nápady, což je už jako docela smutný. Takže bude to plus minus takhle velký to náměstí. Jsem to nedodělal. Bude plus minus takhle velký to náměstí. Není to až tak velký, jak jsem původně chtěl, ale whatever. Budu to mít hnedka naproti svým baráku, takže very good. Každopádně A já to zase posral, tak to nevejde. No, takže tu budu se to udělat ještě v moje o dva bloky. O dva bloky to ještě bude větší. Každopádně na té straně asi jsem už narážel v díle předtím, takže asi tak nějak. Páni, sorry, že teď nebudu moc komentovat, ale chci to mít prostě dobře. Doprčit. Tady trochu posunu, aby vyrobáně to plácání té barvy černý si nechám asi na někdy jindy teda. Nás bude čas, tak udělám maximálně tak půlku víc, ne? Každopádně už do prčic. Jsme přesáhli hranici 40 odběratelů, což jsem rád. Ale speciál ještě nebude, speciál udělám až za. Přesáhli odběratelů. Každopádně, jak jste se už mohli všimnout, tak se snažím dokonce zreprodukovat Ertovo logo a tady se, no, tady to nevychází. Shit. Tady to je moc velký. Tady je to moc velký.
shit. Udělám to Ečko. Shit, ale takhle to vybrá divně. OK, takhle už to vypadá docela v pohodě. Takže to všechno jenom dvojedno to. Jasně, se to vypadá trochu divně, ale whatever. Space. Tak se jsem mohl všimnout, tak se snažím zreprodukovat logo Earthovo EPčka prvního, Space. Tak udělal Back on the Earth, ale to mi přijde až moc sraní a moc písmen. Asi tak nějak. Že páni. A. To je moc malý. To budu snažit udělat hlavu toho mimozemštěna, hlavu toho aliena. Jak to je, to je jeden, dva, tři. Dobrý. Takhle bude velký ten mimozemštěn. To je jeho hlava spíš. Jasně, můžete říct, že ty vole, to nebude vůbec hlava. Ale to se všichni doladí. Aha. Bude to takhle uvojeno a zase zmenším. Takhle tady. Tím to vypadá jak menší verze teď do toho, ale whatever. Ale tady ten díl nebude moc věc asi, jak jste si asi mohli všimnout. Ok, tak už by to mohlo stačit.
No, se to vypadá spíš jak marshmallow, ale... Whatever. Všichni víme, že to má být. Všichni moc dobře víme, že to má být teď ten mimozemšťan. Všichni moc dobře víme, že to má být tenhle. Ten mimozemšťan, takže asi tak. Ale jak už nahráváme 17 minut, tak já tady asi ještě doplácám jenom tady z toho to zlatý. A pak za kamerou tady asi dodělám ten černý konkrét. Už jste tak něco viděli, že v tom videu. Další videa budou víc kecací, to je jasný, ale jelikož už mi dochází témata pomalu, tak nevím, jak to udělám. S tím kecáním. Takže... Ještě tady to rychle dodělám. Takhle tady. Tak. To bylo asi všechno z tohohle dílu. Z tohohle videa. Upodivu to vypadá.